čas je důsledek rozpínání vesmíru. Proto plyne jenom jedním směrem. V této jednoleté zahradě vám čas ukáže tak, jak ho nejsme schopni vnímat.
zmar. Tento příběh byl již napsán osudem a náhodou. Ale co když se vesmír začne smršťovat? Co kdyby čas změnil svůj tok opačným směrem? Budeme si toho vědomi, jestliže prožijeme ten samý příběh ještě jednou pospátku.